Tak je. Eriko! Já už to má? Mám je přibližený. Říká, až půjde Pavla, úplně ji zaberu jak ní. Hele, už je. Sakra, tak kdy půjde? Hele, už jde. Taky tě miluju, Co dám na profil? Ne. Na YouTube. Nemáš jak chleba? Fuj. Dobrý. Smeč mě do huby. Fuj. Tohle je naše snídaně.